zelené, paní Gregorová, prosím. Děkuji, vítáme vás, pane Borele. Velice ráda jsem slyšela, že jste uvedl dezinformaci jako jedno z hlavních témat. Možná mě chyběla trochu specifičtější diskuse, takže znovu se zeptám, na co se chtěla ptát kolegyně. Jaká konkrétní opatření přijmete pro boj proti dezinformacím a vměšování se do voleb? A ruku v ruce s tím jde, jak zajistíte svobodu slova a zabráníte cenzuře internetu, když budete bojovat proti vměšování do voleb? A potom jsem ráda slyšela, že znova nebudete se zasazovat o prodej zbraní a že chcete aktualizovat společný postoj. Takže se táží, jestli jste připraven posílit kontrolu vývoze zbraní na úrovni Evropské unie, takže těch 8 kritérií se společného postoje by se přetavilo v evropské právo. Pane Borele, prosím na 2 minuty. Well, once again, there are 2 questions in one. Tak to byly zase 2 otázky v 1. Těžko pak na ně odpovědět tak rychle. Co se týče vývozu zbraní, tak tady máme společný postoj z roku 2008. A ten je právně závazný pro členské státy. A realizuje se za jejich zodpovědnosti. Tento společný postoj vyžaduje naplnění 8 hodnotících kritérií. Každý členský stát se toho musí držet, chce-li schválit vývoz zbraní. Nicméně je na členských státech neschválit licenci, pokud tedy existuje riziko, že dané zbraně budou použity pro porušení mezinárodního humanitárního práva. To je pravidlo. Bohužel, Evropská komise a služba pro vnější činnost, tedy my jako evropské instituce, nemáme mandát kontrolovat rozhodnutí členských států u těchto licencí na vývoz zbraní. Prostě ten mandát nemáme. Tak nám ho dejte. Ale pokud nám ho nedáte, tak po nás nemůžete chtít provádět opatření, na která nemáme právo. Konečné rozhodnutí je v rukou členských států. A chci jenom připomenout, že v této oblasti, pokud se rozhodne rada, tak musí učinit jednohlasně. A názory se velice liší v radě. A pokud se liší a chcete jednohlasnost, tak to prostě není splnitelné. Budeme muset znovu vyjednat dohodu z roku 2008, abychom si mohli vyměňovat informace. Měli bychom opravdu vědět, co v dané oblasti dělají jednotlivé země. Kdo co vyváží kam a jak. A následně si sledujeme, jak se skutečně využívají tyto zbraně. Děkuji, máte doplňující otázku. Ano, omlouvám se, že jste si tím musel vyhnout té otázce dezinformací, tak doufám, že mi odpovíte teď, ale ještě mám jednu další otázku. Vaše funkce je velice důležitá. Je veřejná, je reprezentativní. Ať uděláte cokoliv, tak to bude jménem 500 000 Evropanů. A určitě souhlasíte, že takováto osoba musí být vzorem a musí odpovídat těm nejlepším morálním standardům. Co se týče střetu zájmu, musel jste rezignovat z univerzity, navíc ještě jste dostal pokutu 30 000 € za zneužití vnitřních organizací. Uvažujete o tom, že byste prodal všechny své akcie, aby s tím už pak nebyl problém? Pan Borel, 1 minutu. Bueno, creo que ya... Podívejte se, já jsem vám už ten problém vysvětlil, ale jsem rád, že se ptáte ještě jednou, protože to tak mohu vysvětlit ještě jednou. Jeden člověk, který vlastně nějakým způsobem operuje ze 7% svých akcí a 93% akcí ztratí, tak pokud
těch 93% ztratí za předpokladu, že měl k dispozici privilegované informace, no tak to musí být blbec. Protože jinak o těch 93% nemohl přijít. Takže já si myslím, že to je jaksi ratio, to zcela jasné racionální odůvodnění, které zatím je. Prosím vás, já jsem nevyužil žádné privilegované informace pro namnožení akcí. Za druhé. A vy říkáte akcie. Ano, já vím, že to, jak si vzbudilo velké obavy ve výboru pro právní záležitosti. Ano, vím, že těch několik tisíc euro, které mám uloženo v akcích Ebedroly, podívejte se, pokud by to měl být jakýchkoliv problém, zítra se jich zbavím. Zítra se jich zbavím. Nemám s tím problém. Pokud si to vyžádáte, tak já se těch akcí Ebedroly zbavím.